Dělali ten stánek, jo? Jo. A pan ředitel, vole, se s nima nepohol, že šli dělat stánek Edovi, vole, a teď my jestli tady budeme odcírat, vole, že tady budeme mít tyhle čuráky, co mají, vole, 4, vole, energetický nápoje po 50 korunách, vole. Nic tam nemají, ještě jsou drahý jak svině, vole. Takže od příště už si vozím žrádlo sebou, vole. To jsou teď výjimečně, jinak já kdybych chtěl sám, tak tady ne to, tak já jim tady na bystru, že? Jo. Odsedem to mi jezdci, vole, že bojím se, vole, budou hádat. A on nemůže mít nějaký jiný turnaj? No, a nevím, co se mezi nima stalo. Každopádně vím, že jako jezdec jsem byl rád, že tady byl kvalitní bystro, ty vole, a ne, že tady teď je tohle, vole. Nevím. Kolik může být hodin? To taky nevím. Vím? Nevím. Vím. 11. Štart na 12. Vím. Je čas. Hele Pepo, a nechceš si odjet trénink na tom, ať máš... Jestli si nechceš odjet trénink, ať máš splněno, ať můžeš jet ostrý, když to stihneš. Takže počím auto na trénink, ať máš splněno, ať můžeš jet ostrý. To nestihnu, já to musím sundat vanu, podívat se na to, co s tím je. Jo, takhle. Jo, já, že bych ti počal háčko ve stejné skupině, víš to, že by si... Bude, tak se svezu, já musím zjistit, co to je, co se s tím vůbec je. Že by si odjel trénink. To by mohl, ne? Už by měl splněný povinný, on když nebude mít povinný trénink, tak nemůže jít do ostrých, nepočítá se mu to. On musí mít trénink, no, právě, takže pro dnešek Pepa odstoupil. On to tady někoho rozobírá, ne? On tady bydlí, prosím tě. 2 kilometry odsud. No, ty máš dlouhý nohy. No jo, tak já se to nemůžu, že se málo pochcávala. Ty vole, obě mi líto jako. To asi každý, ne? Já nevěřím, že ty vole by mu někdo tam něco nasypal, ty vole. To už mi nechtěje, že už to i tady, ty vole. To, že jako u Edy se povolovali kola a podobný, to jsem tam zažil. Jo, ale že by někdo tady na Krušnohu, ty vole, tady je to opravdu takový podnik, vole, že nás to tady všechny baví, máme to rádi. A jako jestli někdo neumí, vole, pochopit, že prostě hojoba přijede, tak mu nasype něco do motoru a to je fakt svinstvo, jako. Ne, on to nemůže zamknout, že jo, to auto, on ho má celé to. Ale zase, že by to jobu nezbudilo. Ty vole, nevím, co mám za čísla, vole. Jsou to škrt? Jo, dobrý, mám to škrt. Fuj.
budem pečená či vařená či... Tam jede. To je ředitel nahoru. Teď se v tom hlavně nestaraš, v tom Mytíku, prosím tě. Jo, ty brzy. Zkus to. Ty brzy jaký už nic moc toho. No, na třetí je... Tak já ti budu číst. Teďko, pravá 4 váže. Ne, pravá 4. Pak váže další. Jo. Levá 3, paní 50
5 metrů Brnská, domece, pravá 4. Domece, pravá. Levá 1. Pravá 2. Zadu 50. Levá 2. Pravá 2. Pravá 2. Pravá 2. Pak je 400 metrů. Levá 3. Co za ní? 100 metrů. A pak taká brzda. Pravá 4. Končíme. Valíčkovi, tam stál toho plotu. Co jo, počkej, my teď nejedeme už tohle, my jdeme až na losu. Jdeme až ten pak na kontrolu. Dobrý. Jsme tady. Přežili jsme to. Hezky. Líbilo se ti to. Horko, víš? Hrozně. Ta chytka nepřijede. Jak to? Nepřijede. Že prý maminka nechtěla nikam jet na výlet.